Čau, já jsem Tomáš Drema z dnešního videa, tady ze svého testlabu a dneska se docela netradičně, netradičně proto, protože tady mám čtyři diodové gravírky a jedná se vlastně o portfolio laserových gravírek od firmy Longer. Já mám všechny tyhle ty diodové gravírky zapůjčené z e-shopu CZ, takže pokud by vás nějaká z, z těch diodových gravírek zajímala, mrkněte se, v popisku máte odkaz přímo na e-shop CZ a můžete si je tam klidně koupit, případně si dopočíst nějaké další informace, co třeba tady nezazněly. Tohle není úplně video o testování těch diodových gravírek, kde bychom si fakt jako do detailu, jako jste u mě zvyklí, na kanále prostě řekli, co všechno, u jakých parametrů a co všechno zvládne. Já už jsem sice dvě gravírky tady z těch, těch čtyřech testoval i přímo na mém kanále, to znamená ta Longer B1 i Ray 5 už na mém kanále byli. můžete si je tam klidně dohledat, případně se podívat, jak se změnili. myslím si hlavně, že co se týče výkonu. Každopádně já jsem je všechny zkoušel, mám je otestovaný a spíš bych se chtěl hlavně podívat na to, pro koho který model té gravírky je určený a v podstatě jsou tady ty dva nový modely, které ještě na mém kanále nebyly a tam si myslím, že to bude hodně, hodně zajímavý. I pro vás, kteří třeba kdy gravírku máte a zrovna byste si řekli, že tohle je třeba nějaká hračka, zrovna tady ta Ray Mini, tak docela dost překvapí. První gravírka, kterou tady mám, tak je Longer B1 s reálným optickým výkonem toho laseru 40W. Co se týče rychlosti, 36 000 mm za minutu, plocha 450 na 400 a velikost toho samotného bodu, ten je docela důležitý, tak je 0,1 x 0,15 mm. O jemnosti toho bodu budu mluvit u všech těch gravírek, tam samozřejmě je docela důležitý si uvědomit, jak je vlastně ten paprsek skládaný. Tady u těch 40 W je tam těch zdrojů toho paprsku několik, takže skládaný je ten paprsek širší, takže je vhodnější pro řezání, samozřejmě i pro gravírování, ale co se týče jemnosti toho samotného bodu, tak samozřejmě čím výkon, tím ten paprsek je jemnější. To je asi tak vlastně to nejdůležitější k velikosti toho samotného bodu. Co se týče tohoto modelu B1, tak má koncové spínače, jak tady vidíte, tak v Xové i Yové ose. No a co je tady hlavní výhoda, tak má ovládaný Air Assist. Má několik bezpečnostních prvků, jako je senzor zahoření, má tam taky klíč, se který se sem vkládá, tak aby v podstatě třeba děti, když by se u toho pohybovali u počítače, tak aby vám tu gravírku nezapli, takže klíče klidně můžete nosit sebou. Samozřejmě emergency button a další a další pokročilejší prvky, jako náklonový senzory a tak podobně. Na to už jsme u těch dražších gravírek zvyklí. Balení jsou i ochranné brýle, co se týče ovládání, tak samozřejmě takový to nejdůležitější Lightburn software nebo Laser Grubble. Pokud bychom se bavili o tom Lightburn, o tom softwaru, kterým budu vlastně mluvit u všech těch gravírek, tak pokud by vás zajímalo nějak jako se naučit s tím softwarem, tak na svém YouTube kanále, tady na tom kanále, mám Lightburn workshopy, což se v podstatě tam učím diváky, jak ten software Lightburn ovládat jak používat. Můžete používat samozřejmě i laser grbl, můžete se připojit i přes Wi-Fi, nebo případně offline tady nahrát, nahrát, ty data přes paměťovou kartu, ale tenhle ten model nemá nikde nějaký display, tak abyste si mohli jako offlineově bez počítače, bez problému to zaměřit, nebo i spustit. Jak jsem o tom mluvil, tak tady je teda ten kompresurek pro Air Assist, je ovládaný přímo z řídící desky, což je super, můžete si Liber nastavit, kdy se má zapnout, kdy vypnout a máte tady jednoduchý ventil, kterým vlastně uzavíráte nebo otvíráte ten přívod toho vzduchu, případně můžete regulovat ten samotný průtok. Samozřejmě u toho řezání je vždycky nejvhodnější ten průtok mít otevřený nebo víceméně ten ventil otevřený na maximum, aby ten průtok byl co největší. A tady u toho modelu B1, u tenhle hlavy 40W, je vlastně nastavování ohniskové vzdálenosti přes tady tenhle ten takový výklopný trn. Za mě je ta ta gravírka spíše pro pokročilejší uživatele, kteří chtějí víc řezat, vědějí vlastně, co od toho výkonu 40W můžou očekávat a spíš se hodí víc do dílny. Už jenom vzhledem tomu, že v základu nemá žádné zakrytování, jak jsem říkal, jsou sice k tomu brýle a můžete si klidně i dokoupit takový ten ochranný kryt na těch, z takové té trubkové konstrukce, ten z toho nehořlavého materiálu, tak, abyste v podstatě mohli odsávat ten, ty splodiny, které se vlastně při řezání vznikají nebo při gravírování odsávat pryč z místnosti. Není v základu, ale samozřejmě co bych ještě k tomu doporučil, tak řezací podložka, nějaký honeycomb, no a dá se samozřejmě od Longuru koupit i další příslušenství, to už záleží na vás. Já si myslím, že ta gravírka je opravdu tím svým výkonem, konstrukcí, velikostí té pracovní plochy, takže je fakt jako vhodná už spíš pro někoho, kdo ví, co chce a případně chce řezat nějaké větší kusy. Dřeva, případně akrylu nebo jiných materiálů. Jinak tenhle z té gravírce s těma 40 W, musím říct, jak jsem říkal, tak už jsem ho testoval před několika lety. Můžete se podívat na mém kanále i s tou 40 W hlavou, ale mám s ní zkušenosti po celou dobu, protože ji má bratr a funguje mu bez problému. Ale kdybych se dostal k té konstrukci, tak je potřeba počítat s tím, že ta gravírka dojde v demontovaném stavu a je nutné ji složit. Ale zase skládáte jenom jednou. V podstatě dotáhnete, všechno si nastavíte, dáte si tam ty řemeny a máte hotovo. Další model od Longru je to Longer Ray 5, tentokrát s 20W diodovou hlavou. Když jsem ji testoval já naposled, což už je opravdu pár let zpátky, tak jsem ji tam měl s 10W hlavou. Tato ta gravírka podle mě je ideální gravírka pro ty začínající uživatele. Vzhledem ke své ceně je tady i display, můžete vlastně si ovládat, jak posuv, můžete tam vložit paměťovou kartu a využívat i ten offline režim. To znamená režim, kdy nepřipojíte počítač přes USBčko ale v podstatě jenom si připravíte ty data, můžete to využívat i v jiné místnosti, například tam, kde máte odsávání, v jedné místnosti si připravím na počítači data, přenesu, spustím, navedu si tu hlavu jak potřebuju pomocí vlastně dotykového 3,5 palcového displeje a můžete pracovat. Nemyslím si, že tohle to bych úplně zavrhoval. Tady ty, ty gravírky fungují spoustu a spoustu let, díky tomu, že to upgradeovali teďka, nebo máte možnosti zakoupit tady to, tuhle verzi s 20W hlavou, tak už to je takový ten, těch 20W je ideálních pro to, aby takový kompromis kde vlastně můžete bez problému řezat ty materiály i gravírovat s jemným bodem. Co se týče parametrů, maximální rychlost 10 000 mm za minutu, plocha 400 x 365 a tady už jsme zase u velikosti toho samotného bodu a ten je tentokrát 0,08 x 0,1 mm. Má také koncové spínače, jak v x, tak i v Y. A u tohoto modelu Ray 5, tak vlastně na tenhle 20W hlavě je stejně jako u toho modelu B1 na boku výklopný takový trn, díky kterému si vlastně nastavíte tu správnou ohniskovou vzdálenost. Bohužel tenhle model nemá ovládaný Air Assist, ale pokud si ho zapojíte, tady si vlastně navedete hadičku sem k té trysce, tak můžete manuálně ovládat, jako jste zvyklí třeba u jiných těch výrobců. Za mě je prostě pokud nevíte, nemůžete se rozhodnout, co si za diodovou gravírku koupit, to za rozumný peníze, tak já bych určitě šel tady do tohohle modelu, nerovnou do TB1, tu si třeba můžete pořídit časem, když zjistíte, že vy zřežete, než gravírujete. Takže za mě si myslím, že tohle je takový ideální zlatý střed, tam, kde vlastně dostanete rozumný výkon za rozumný peníze. A teď tady mám Longer Ray 5 Mini 3,5 W. Já jsem to musel zvednout, přiblížit, abyste vůbec viděli, co je to za malinkatou gravírku. To je fakt tak títěrný, tak malinkatý. I ta hlava, jak jsem říkal, má to 3,5 W. Je to, dojde vám to kompletně takhle zabalený. A to bylo takový jako nejvíc překvapující tady Starland z té řady. Říkal jsem si, když jsem to viděl na obrázku, vůbec v nabídce u Rechvalsky.cz, říkám, hle, to bude fakt taková hračka, ten výkon 3,5 W, co to vůbec vládne. Ale když jsem to zkoušel, tak třeba hliníkový vizitky, krásně vygravírovaný. Test jsem dělal bez řezu, protože jsem si říkal, že to prostě neprořízne. Ano, tohle je teda Long Ray 5 Mini 3,5 W, tohle je to polová překližka 2 mm, ale jako všechno to prořízlo pěkně, i to gravírování, já vám to pak ukážu tam dál ve videu, jak to gravírovalo, tak jsem to i v některých chvílích přehnal. Říkal jsem si, že nečekal jsem, že těch 3,5 W při takovéhle rychlosti, kde se tady dosahuje až maximální rychlosti 12 000 mm za minutu, takže to dokáže takhle slušně gravírovat. Je pravda, že tady u toho Longer Ray 5 Mini s tou 3,5 W hlavou, jak jsem říkal, teda je ta rychlost 12 000 mm za minutu, ale plocha je jenom 130 na 140 mm. Velikost toho samotného bodu, a už jsem zase u toho, tak tady je opravdu těch 3,5 W, je to 0,04 x 0,04 mm. To znamená, ten bod je opravdu nejjemnější ze všech tady těch, z těch diodových gravírek. Paradoxně za tuhle cenu, za kterou se to prodává, tak to má i koncové spínače v X -u i v Y. -u. A jak jsem říkal, dojde vám to vlastně smontovaný, takže z krabice to vyndáte, postavíte, zapojíte napájení, USB -čko a hnedka fungujete. Má to emergency button a potom ještě separé tlačítko pro, nebo víceméně spínač pro zapínání. V balení jsou taky brýle a určitě vás napadne, pro koho by tohle z toho mohla být ideální diodová gravírka. Já si myslím, že pro někoho, kdo potřebuje gravírovat, tady řezání asi bych úplně neviděl jako tu hlavní, hlavní prioritu tady téhle gravírky. Ale těch 3,5 W už na gravírování stačí. Dřevo, papír, plast, tady takové ty vizitky, samozřejmě se jedná jenom o odstranění té vrchní vrstvy tak myslím si, že na to je to ideálně. Zase je malá přenosná, takže i třeba, když budete chtít karton, kartonovou krabici ogravírovat, tak to položíte na to. Není to takový hamatý jako ty ostatní gravírky, taky tak těžký. A hlavně je to skladný. To znamená pro někoho, kdo chce třeba gravírovat na kůži, na, jak jsem říkal, na nějaký ten karton, na nějaké to dřevo, tak tam si myslím, že to je úplně ideální s tou plochou těch 130 x 140 mm. Ve chvíli, kdy vám tohle to stačí, tahle plocha, tak si myslím, že to je super. A nebo taková malá přenosná gravírka. Samozřejmě nemůžete u z toho výkonu počítat s tím, že s tím budete gravírovat nerez. To těžko. V tomto případě se na zaostření používá tady taková destička, kterou vlastně položíte na ten gravírovaný materiál, uvolníte šroub na hlavě, sjedete dolů, dotáhnete a máte nastaveno. Malá, přenosná a musím říct, že mě to teda opravdu velmi překvapilo. Hlavně ten výkon té malé subtilní hlavě, a on to ještě tady ještě dám tady blíž, abyste prostě viděli, jak je to, to drobunký, Tak tohle to si myslím, že je takový fajn. Pro někoho, kdo prostě potřebuje buď mobilní gravírku, jenom na nějaké značení. Tohle to fakt opravdu bude spíše jenom na značení nějakých, na nějaké kůže, nějaké odřeva, nožů, myslím tím třeba jenom střenek nebo něčeho podobného. Tak tam si myslím, že to je ideální je to malinkatý, stojí to fakt pár korun a určitě se to jako využije. Máte tam samozřejmě možnost zase Lightburn a ostatních těch možností připojení jako u těch ostatních gravírek. No a teď se dostávám k tomu poslednímu a to je Longer Nano Pro 12W. Prodává se to ještě ve variantě 6W, ale samozřejmě záleží, co přesně potřebujete. Je to teda klasický Galvo Laser, maximální rychlost udávaná výrobcem 5000 mm za sekundu, což je nějakých 300 000 mm za minutu, ale v reálu upřímně jsme někde u té rychlosti kolem 2000 mm za sekundu. Tu využijete nejvíc, ale stejně je to furt nějakých 120 000 mm za minutu v porovnání s těma rychlostma u těch ostatních gravírek. Tady je velikost toho bodu 0,05 x 0,05 mm. Jak jsem mluvil o tom galvolejzoru, tak v podstatě je to soustava dvou zrcátek, které uvnitř rychle kmitají a vlastně ten paprsek dokáží přenášet a v podstatě ho dokáží směrovat tam, kam vy potřebujete. Co se týče plochy, tak tady pracovní plocha je 100 na 100 mm. Což si řeknete třeba, že to je málo, obdobně jako u toho Longer Ray 5 Mini, ale tady se dá rozšířit takovou deskou pojezdovou až vlastně na 100 x 300 mm. Přijde vám kompletně smontovaný, tady v podstatě akorát jeden šroub, přišroubujete tu hlavu od toho těla, od toho stojanu a je k tomu dostupný jako hodně příslušenství. Ať už od nějakých základních, základních podložek pro řezání, různé uhelníčky, tak abyste si tam mohli prostě ten materiál nebo tu věc, kterou chcete gravírovat, abyste si tam mohli uchytit až po různé rotační nástavce. Samozřejmě ty rotační nástavce jsou i k těm dospělejším větším gravírkám dostupné taky. Tady tenhle kryt je odnímatelný, v zadní straně je ventilátor pro možnost připojení odsávání. Co je tady dobrý, tak v podstatě, když budete chtít, stejně jako jsem o tom mluvil u toho Longray 5 Mini, budete chtít gravírovat něco, e, nějakou třeba desku, třeba tady ten stůl, bych chtěl ogravírovat, takhle jenom položím, upravím si tlačítky, které jsou tady na zadní straně, jsou dotykové, sjedu si vlastně dolů, přes dva laserové body si upravím ohniskovou vzdálenost na ten stůl a můžu gravírovat logo o té velikosti 100 na 100 mm do toho stolu. Takže třeba na nějaké značení vašich výrobků, například třeba těch stolů, laviček, čehokoliv jiného, nemusíte prostě z toho vyšrobohávat tu desku, ale v podstatě to jenom takhle umístíte klidně i venku a můžete, můžete si to ogravírovat. Co je tady ještě nesmírná další výhoda? tak je v podstatě možnost demontáže. Vy si to můžete takhle demontovat. Z toho stojanu, samozřejmě se zapnutým napájením, tady je ta obrovská čočka, to krecí sklo, samozřejmě i s krytkou. Takhle si to připnete a teď už máte v podstatě tahle vzdálenost je ta správná ohnisková vzdálenost pro to gravírování. Takže já teoreticky, když bych chtěl, tak to můžu takhle vzít, můžu to tady takhle nasměrovat, a zapnout tlačítkem gravírování a můžu gravírovat přímo na tu zeď. Je tady ještě taky další možnost. Tady je takový šroub na tom stojanu, kdy já ho namontuju tam zpátky tu hlavu. Povolím si tady tenhle ten šroub. Takhle dotáhnu a můžu gravírovat vlastně i pod úhlem. Výhoda, proč tu gravírku můžete používat takhle, je hlavně ta, že pokud máte například třeba nějakou vázu, můžete si sundat i ten kryt, pak samozřejmě používat ty brýle. Je potřeba v tomhle stavu mít zatíženou tu základnu a v podstatě vy si sem umístíte rotační nástavec se sklíčidlem, do toho můžete upnout nějakou vázu, která má třeba větší tvar, než by tam šel vlastně normálně upnout a vlastně můžete rotovat tady tímhle s tím směrem a paprsek vám bude gravírovat takhle. Což si myslím, že je fajn, ta variabilita toho, z toho galvolazeru nebo vůbec všech těch, galvo je v tomhle z tom nejideálnější, že právě můžete si i ty předměty naklánět, samozřejmě i pak ta rychlost. Nevýhoda je teda ta malá pracovní plocha. No a ještě k té Longer Nano 12W, tak tam opravdu si myslím, že to je už pro někoho, kdo ví, co chce chce opravdu těch 450 nanometrů tu vlnovou délku, to znamená ten běžný modrý laser, který máte u těch ostatních diodových gravírek. Tady není třeba infra, není to duální, ale například infrahlavu si můžete koupit nebo dokoupit k tomu modelu B1, tam pokud budete chtít už gravírovat nějaké ty materiály, jako lépe gravírovat třeba plasty, případně i barevné kovy. Já bych ještě jednou rád poděkoval e-shopu CZ, který vlastně zapůjčil mě všechny tyhle ty diodové gravírky na vyzkoušení, abych vám je mohl představit a ukázat. Každopádně, pokud byste chtěli poradit, tak se buď obraťte přímo na Rychvalsky CZ, nebo mě napište sem do komentářů, případně na Instagram nebo na Messenger. Rád si s váma proberu ten váš výběr té diodové gravírky, která by byla pro vás vhodná. Za mě si myslím, že třeba tady Ray 5 Mini je dobrý takový dárek pro někoho, komu by se to líbilo, vůbec neví, nechce, nechcete za to utrácet moc peněz a nevíte, jestli to toho dotyčního bude bavit. Těch 3,5 W mě velmi překvapilo, nečekal jsem, já jsem si myslel, že pod 5 W už se nic moc jako ani nevyrábělo, ani nepoužívalo, myslím tím ne historicky, ale jako teďka, že už by to asi nebylo zajímavý. Paradoxně spíš si myslím, že to je taková ta dobrá věc, třeba i na naučení se, když chcete třeba zapojit vlastní děti, samozřejmě pozor na to, pozor na oči, dokoupit druhý brýle, jo? opravdu nepoužívat to, aby to nepoužili bez dozoru, ale takový tohle, pojď vyzkoušíme si to, třeba tě to bude bavit, tak myslím, že zrovna ten Ray 5 Mini může být dobrý takový ten start, protože to někoho začne bavit a že se tím chce začít jako díby nějak víc se o to zajímat pak samozřejmě můžete klidně skočit na tu velkou Ray 5 a už potom na tu B1. Tak já doufám, že se vám to z toho srovnání, porovnání, spíš taková ukázka líbila a já se vám rád uvidím u dalšího videa, ať už tady z Testlabu, z dílny nebo u jakéhokoliv jiného videa. Díky za zlídnutí a nikdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří.